Čauky, dneska pro vás máme připravený svatební tutoriál, ve kterém vám ukážeme naše krásné novinky jak pro nevěsty, tak i pro družičky. A navíc vám dáme jeden tip na krásný svatební účes. Opět vám naše modely předvedeme na úžasných POSHgirls, takže pojďte mrknout. Nádherné svatební šaty Loren jsou celé posázené malými flitry, které se krásně lesknou a tím šatům dodávají pohádkový vzhled. Střih zvaný Mořská panna dá vyniknout vaší siluetě. Nemusíte se však těchto šatů bát, ani pokud nosíte větší velikost. Pokud dáváte přednost korzetovým střihům, pak jsou šaty Diana stvořeny přímo pro vás. Díky elastickému materiálu se perfektně přizpůsobí vaší postavě a oslnivá v ní budete stejně jako v šatech Loren. Pokud máte ráda romantický styl, pak jsou šaty Silmy jen ty pravé pro vaše družičky. V krásné starorůžové barvě promění vaši svatbu doslova v pohádku. Šaty zdobí nádherná květinová výšivka, která tvoří na průhledném podkladu efektní detail. Tyto krásné šaty můžete mít ve světle i tmavě modré barvě, která je pro družičky také skvělá. Okouzlující šaty Medlin vaší svatbě dodají nádech luxusu. Dekolt zdobený kamínky působí velmi elegantně a v kombinaci se střihem za krk udělá z vašich družiček opravdové dámy. K šatům patří i šátek, který celkovému vzhledu také přidá na eleganci. V šatech Medlin budete vypadat nádherně i ve tmavě modré nebo růžové variantě. Elegantní a romantické, takové jsou šaty Icy. Potěší ty z vás, které si nepotrpí na přílišnou přezdobenost. Dlouhá splývová sukně nádherně vynikne při tanci. Dekolt zdobí jemný květinový detail, který dodává šatům romantický nádech. Nádhernou nevěstu z vás udělají šaty Arabella. Díky rukávkům zakryjete i nedostatky na pažích, kde navíc odpoutá pozornost něžná květinová krajka. Arabely jsou velmi jednoduché šaty, ale zároveň naprosto okouzlující. Vlásky si navlňte a u kořínků natupírujte. Zčište je na jednu stranu a upleťte klasický copánek. Věneček narovnejte a propleťte je copánkem od spodu až do horní části vlasů. Nezapomeňte jej přichytit pinetkami. Copánku můžete jednotlivé pramínky lehce povytahovat, abyste docílili romantického vzhledu. Ofinu připevněte pinetkami k copánku a celý účes přelakujte. Pokud si přejete být ve svůj svatební den za romantickou princeznu, pak je tento účes s věnečkem zahradní kvítí ten pravý pro vás. Tak jak se vám naše svatební inspirace líbila? Pokud plánujete svůj velký den, tak budeme moc rádi, když si šaty pro sebe i pro družičky přijdete vybrat k nám. No a pokud se vám celkově naše videa líbí, inspirují vás, tak budeme opět rádi za odběr a like. No a těšíme se na vás příště. Čauky. Krásný svatební den!